Dietrich. Nevadí. S dovolením. Ta barva mi sluší. V mé ulici je volný dům, Herr Dietrich. Ano. Byl by skvělý pro vás a pro děti. Také školy jsou v Berlínu. To já vím. Omlouvám se. Je tu dnes poprvé. Vážně? Odkud je? Z Düsseldorfu. Jistě prošla bezpečnostní prověrku. Soudce Jan Dietrich, když jste tu vy, nikdo se do domu bez prověření nedostane. To předpokládám. Skvělá doporučení. Dobře. Kytinko. Vynikající. Dělá to země.